pražské letiště bude mít novou řídící veš. Strážníci obmění svůj vozový park i vybavení a nové chytré lampy v Praze 2 dokážou přivolat pomoc. Začíná nový díl Bezpečné Prahy a nejen těmto tématům se dnes budeme věnovat. Jsme rádi, že jste si pro nás opět našli čas. Každý den za pomoci nejmodernější techniky zachraňují životy, pátrají po nebezpečných pachatelích nebo hasí požáry. Řeč je o letecké službě policie, která pomáhá po celé České republice. Primárně ale operuje v Praze, středních a jižních Čechách. Letecká služba policie České republiky je už po 83 let neodmyslitelnou součástí policie a složek integrovaného záchranného systému. Zajišťuje nepřetržitý provoz na vysoké profesionální úrovni. Připravena vzlétnout během několika minut je nepřetržitě 24 hodin denně 365 dní v roce. Jedna z činností, kterou asi nejvíc znají občané naší republiky, tak je letecká záchranná služba, kdy zajišťujeme vlastně vrtulník pro doktory na místo letoště. Protože máme dvoupilotní posádky a moderní vrtulníky, tak to zajišťujeme v noci napříč celou republikou. A nejen lítáme závažným těmto případům, ale samozřejmě vozíme inkubátory a vozíme i transplantační týmy. Další nedílnou součástí pohotovosti jsou výjezdy pro jednotky IZS, zejména pro hasiče. Výjezdová jednotka se skládá ze dvou hasičů záchranářů. Tato služba zajišťuje jak záchranu lidí z nepřístupných prostředí, ať je to řeka, ať to jsou skály, ať je to potom potřeba z některých dopravních nehod, je potřeba zajistit všechno, tak i navíc provádíme samozřejmě hašení. Pomocí bambivaku a zajišťujeme v rámci ZTSI třeba na horách spolupráci s hasičskou službou. I kdy lítáme pro všechny složky policie a ostatní bezpečnostní sborů, kdy samozřejmě honíme lupiče, hledáme ukradená auta, monitorujeme různé akce, ať to jsou fotbaly, ať to jsou bezpečnostní akce a tak hledáme samozřejmě ztracené nejen děti, ale potom houbaře a všechny jiné lidi, což je naše taková činnost, je tam i ta radost těch pilotů, když někoho zachrání. Letecká služba disponuje 14 vrtulníky. Pátrací a dokumentační vrtulník EC-135 je vybavený kamerovým systémem s termovizí. Záchranářský vrtulník slouží k přepravě zraněných osob a vrtulník Bell 412 pro hašení požáru. Policie České republiky vlastní v tuto chvíli vlastně jediný vrtulník Bell 412 verze EPI, který provozuje, teda se lítá v Evropě. Jeho předností jsou samozřejmě nejmodernější elektronické vybavení. Jeho hlavní výhodou je, že je NVG kompatibilní, to znamená, že ta jeho vnitřní vybavení je schopný provozovat pilot pomocí brýlí nočního vidění, je schopen v noci přistávat v terénu, zasahovat v terénu v nepřístupným oblastech. O všechny své stroje se letecká služba stará sama. Pravidelně zajišťuje jejich údržbu. Naše práce nespočívá jenom v provozování pilotních činností, ale samozřejmě my máme kompletní servis, kdy si děláme veškeré opravy mimo generálních oprav motorů, listů a rotorů, jinak děláme si kompletní servis jako jediná z mála leteckých služeb. Servis je závislý samozřejmě na naletaném počtu hodin, ale v našich náletech zprovádíme velkou pravidelnou odstávku jednou ročně těch vrtulníků. Piloti, co se týká jejich osobních výcviků, tak každý rok stráví jeden týden výcviku na simulátoru na každém typu vrtulníku, takže jeden týden stráví v Německu, jeden týden stráví v Americe podle typu vrtulníku. Mě těma různýma školeníma a ostatníma prochází i mechanici. Letecká služba policie České republiky je útvar s celostátní působností. Ročně nalétá přes 3200 hodin, z nich zhruba 1/3 je v rámci letecké záchranné služby. Jana Šilerová, televize Praha. O 30 metrů vyšší bude nová řídící věž, která do několika let vyroste na letišti Václava Havla. Kopule nového střediska bude mít průměr 20 metrů a rozdělena bude do 3 pater. Plocha letiště Praha se v brzké době rozroste o další příletovou dráhu. Proto řízení letového provozu České republiky nechá vystavět novou, vyšší řídící věž, ze které budou mít dispečeři výhled na celou plochu letiště. Vyvýšené stanoviště dispečerské služby totiž slouží výhradně pro dohled nad bezpečným letovým provozem. Jeho pracovníci tady denně řídí letový provoz tak, aby se letadla nesrazila. Naši řídící musí vždy a za všech okolností vidět perfektně na všechny provozní plochy letiště a proto výstavba nové věže je tedy logickým důsledkem celého tohoto procesu.
Nová věž bude vysoká 80 metrů, provozní stanoviště bude ve výšce 75 metrů, kupole nové věže by měla mít průměr 20 metrů a měla by být třípatrová. Stávající věž zůstane jako záložní stanoviště pro případ potřeby a také jako technologická platforma pro vývoj nových technologií. Současná kapacita umožňuje odbavit maximálně 44 startů a přistání za jednu hodinu. Po výstavbě nové věže a především po zprovoznění nové paralelní dráhy na letišti Praha bychom se měli dostat s kapacitou přibližně na 70 startů a přistání. My dlouhodobě zaznamenáváme zvyšující se poptávku cestujících po létání, po cestování letadlem. Z toho důvodu velmi oceňujeme jakékoliv snahy o navýšení kapacit našeho letiště. My jsme v loňském roce tady na letišti Václava Havla Praha odbavili více než 15 milionů cestujících a již v tuto chvíli přijímáme opatření, abychom jich do budoucna, do budoucích let mohli odbavit až 21 milionů. Výstavba nové řídící věže právě v těchto místech by měla začít v roce 2021. Uvedena do provozu by měla být o 2 roky později. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Pražští strážníci dostanou letos další nová auta, motorky a zbraně. Obměnu vozového parku městská policie zahájila před 3 lety. Vozy byly totiž zastaralé a náklady na servis a opravy tak byly zbytečně vysoké. Po letošním nákupu budou mít strážníci už většinu aut nových. Pražští strážníci dostanou i v roce 2018 nová auta a nové motocykly. Městská policie měla v minulosti 260 vozidel. Za poslední 3 roky jsme obměnili 149 vozidel. V letošním roce to bude teď 53 vozidel z toho celkového počtu a 44 motocyklů, které dostanou teď v lednu. Jsou to motocykly 125 kubatury, skútry a 500 velké motorky a to je pro naši službu naprosto dostačující. Městská policie používá zhruba 110 motorek, ale je tam velké množství kubatur, druhů, značek a tak dále. My jsme to chtěli sjednotit na určitou poměrně stejnou úroveň. Nové motocykly budou v celkové hodnotě 8 milionů korun a nové vozy SUV budou stát cirka 30 milionů bez DPH, ale oproti financím za opravu starých vozů se cena vyplatí. Starší vozidla měly velký projezd, 250 tisíc kilometrů a více a byly taky velké opravy, náklady na opravy, cirka 35 milionů korun. Díky tomu, že to obměňujeme, to znamená v průběhu let, ta částka, která by musela vynakládána na celou objemu toho vozového parku, je menší a tím pádem tyto finanční prostředky jsou tak vysoké pro magistrát. Stejně tak chce letos městská policie obměnit i zbraně, kterých má k dispozici 2261 kusů a tvoří je 9 různých typů. Chceme i ty zbraně sjednotit na jeden typ zbraně, jeden způsob ovládání, jeden typ nábojů. Má to určitou logiku, protože některé z těch zbraní jsou 20 a více let staré. Velkou obměnu vozového parku a bezpečnostního vybavení pro strážníky zahájila pražská městská policie už v roce 2015 a letos v ní bude pokračovat. Johanka Hubičková, Televize Praha. Pražské chytré lavičky doplnily nově i chytré lampy. Ty zdarma vysílají Wi-Fi signál, ale dovedou také přivolat pomoc. První takové moderní osvětlení se objevilo v Praze 2. Praha 2 chce zvýšit bezpečnost a komfort svých obyvatel. Zajistit by je měly takzvané chytré lampy. První z nich tak byla umístěna do parku Folimanka. Tato lampa má pro nás v parcích velký užitek z toho důvodu, že nejenom, že vykrývá Wi-Fi prostor, že sbírá data o ovzduší, ale hlavně, kdyby se tady cokoliv dělo, tak může kdokoliv zmáčknout toto tlačítko a spojí se s linkou 112 s dispečinkem, kde se může okamžitě konat. Takže v momentě, kdyby zmáčknete tlačítko, tak záchranná služba rovnou ví, že voláte odsud a reagují na to, že dobrý den, vím, kde jste, jak vám mohu pomoci. První chytrá lampa s SOS tlačítkem byla umístěna tam, kde je jí podle iniciátorů nejvíce zapotřebí. My jsme vybírali toto místo, protože ta Folimanka je v Jamrtále, to znamená takový trošičku zapomenutý kraj. A máme tady problém s různými, řekl bych, nepřizpůsobivými třeba, takže to místo tady je opravdu opodstatněné. Tady zde vidíme pouze 2 lampy, čekají nás ještě další 3. A 1 veřejná dobíjecí stanice. Další lampy, které budou instalovány zhruba do konce června, budou v ulicích Jugoslávská a Polská nebo na Karlově či Ostrčilově náměstí. Tady budou stát zařízení kombinovaná i s nabíjecím zařízením pro elektromobily a elektrokola. Kristýna Svobodová, Televize Praha.
Touto reportáží jsme vyčerpali dnešní scénář. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit opět příště na viděnou.